nahoře, jak lítáš venku. Měl bys myslet na budoucnost. Jakou holku chceš najít ve městě na bulváru? To snad ne. Takže ty si pozvala na večeři a ona tě odmítla. Slečna dělá primadonu. Co tu děláte? No, my tu jenom kradem rádio. Ona je z jiného světa a on se bohužel zamiloval. Oba jsme na jiných kolejích. Takže pro tebe nejsem dostatečně dobrý. Jseš letní hračka. Letní jízda. V pondělí večer na Nova Cinema.